Jak se vede lidi, vítejte u dalšího Let's Play ke hře DC Universe Online. Tohle to je už druhý Let's Play tohle kanálu a my jsme tam, kde jsme minule skončili a to bylo to, že jsme přijmuli úkol, kde budeme muset najít Scarecrowa a překazit mu plán, jak vypustit svůj toxin strachu. Tak se to pustíme. Krásný screeneček. Bílá Raven a originální Raven, super. Tak, jdeme na to. Musíme tudy, ano. Jo, tady je už, ty bláho, to je nějaký rychlý. Takže... Skermirs musíme porazit, jo, to jsou tihleti. Ti prckové. Ano, tak. A musíme jich sundat 15, no už jich, už 11. Kdybych měl víc těch schopností, tak by to bylo rychlejší, ale bohužel. Up. Chyba on na jednu ránu sundat takovýho cápka, to se jen tak nevidí. Super, tak. Tak si poletím nahoru, hele, tamhle je jeden. Jo, a ty otazníky, tak ty musíme taky sebírat. Ale dobrý je, že když je porazíme, tak je hned i dostaneme, no. Tady jsme třeba dostali 3. A teď nám zbývají asi 4, jo, 4. 2. Bomba! Level 4. Co chceš, už jsem silnější. A mě už nemáš. Už. Tak. Přesunu tam tohle a podíváme se, co máme. Potvrdíme. Tak, pokračujeme misi ještě. Destiny. Ne. Nebo... Jo? Ale jo, tam tohleto. A příště pak zkusím ten druhý. Teď jsem se moc nedíval na ty titulky, protože jsem hledal ten zelený vykřičník, protože pokud to ještě nevíte, tak když pozbíráte jakoby všechny ty vykřičníky v této misi, tak dostanete XPčka navíc, takže asi tak. Ale prostě teď musíme najít nějakou kriminální oblast, no spíš zločineckou a vyčistit to tam. East End, takže to bude tady. Find officer. OK. A to mám jako najít kde? Co je? Jo, tamhle! Už ho vidím, super. Už jsem si myslel, že ho budu hrát po svých, což jako by mě nebavilo. Marks of Victory, to se bude v budoucnu hodit, až překročíme 30. level. Tak, defend. Jo, musíme obránit tady ty týpky. Někdo? Já to asi moc nestíhám, že jo? No. Jo, musíme zničit ještě i ty turbíny. No, ale jak je vidět, tak tady je plno, takže nám to bude chviličku trvat. Jo, a pro informaci, tak se zítra můžete těšit na Let's Play na Arkham Knight, protože zítra jdu dřív do té své práce, takže ho natočím hned po tomhle, abych to pak zítra stíhal. Je to. Tak chce někdo? Ne, já jsem byl moc pomalý.
Wow. Ten pěkně odlítl, ale. Ještě musím i osvobodit toho. Ještě někdo chce dostat? Pojď. Přijdem v klidu, dobrý, splněno, super. Takže můžeme jít konečně dál, ale máme toho hodně. Jo, tak týpek si věří. Tak. Třebu... Super. Konečně jsme se někam trošičku posunuli. Poison, jo? Ne na dlouho. Abych... OK, tak se přidám. Jenom chviličko hoší, jenom si tady vem ten vykřičníček. Experiment 910. To equate the nervousness of a first date with the sheer terror one must feel in a plane crash does a disservice to us all. Tak je tu ještě něco zajímavého, no ty bláho. Moc toho tady není teď, zrovna. Jo, tamhle vidím. Na mapce. Je něco, cípe. Týpek. Pojď sem. Bomba, skvělý. Tak ještě něco. Co ještě musím jo, zničit ty lety a obránit ty v těch kombinézách, no. Super, další a teď ještě sundat, no, ubránit těch 6 cápků, ale to by tady nějaký musel, jo. Jo, mám ho, super. A já právě, že teď potřebuji bránit toho. Já jdi někam. Bomba. Super. Ještě potřebuji 3, ale... Kde mám sakra hledat? Jo, tak frajer se brání, OK. To si nech pro někoho jinýho. Super, už jenom jeden, sakra, kde je?
Tak oni mě prostě nedají pokoj. Jo. Já ho nezabiju, ochu, ten byl můj, já ho viděl první. Hehehehe. Vylepšíme si netluk a můžeme jít dál. Těšilo mě. Tak, černý šup, další penízky a bodíky. Kam teď mám jít, Hergot? To bychom musel najít, že jo? Reach Malproof District. I've given Dr. Leslie Tompkins an answer. No hurá, že mu to trvalo, se taky vyžvejknu, že jo? Leslie Tompkins, jasně. Get to their supply depot by the camp. Dobře, tam letím správně. No matter what you see, don't let the effects of the fear gas scare you off. Hned sám budu věnovat jenom, tady jsem při cestě našel. Vykřičník. Super, už jenom pár. Vedlejšáky, jsou tady nějaký vedlejšáky, jo, a jeden vedlejšák, super. A, to jsem hledal. We still got fear gas barrels all over the place out there. We sent hazmat teams to find and secure any barrels. Výhoda to, že jste v tom týmu, tak vám ty úkoly utíkají rychle, ale jako zase na jednu stranu dostáváte míň XPček a ještě k tomu peněz. Tak to bylo rychlý. Bylo sakra rychlý. Hej, I'm a good guy. Jasně, že jo. Careful, you're under the effects of the gas. I'll go for help. Oh no! Don't forget this tree. Don't hurt me. No, wait. You're not thinking straight. Bych prosil. Breathe in your fear. Já se jenom podívám. Jo, akorát nám to utíká, to je dobrý, to je dobře. Sakra, ten nám nějak rychle zmizel. Cápek. Já nemám manu, to si děláš srandu. Wow, to se rýmovalo. To si děláš srandu, že jsem tuto cápka neviděl. Aha, jo, ochrana, ok. Sakra, co pak jsi měl dneska ráno dobrýho, že jsi takhle rychlej? Tak jo, tak si to vem a padej. Magie, Tam to není trochu. OK. Můžeme pokračovat dál. Výborně, výborně.
tak mám všechno hotový. Sakra! Bylo fakt nějaký rychlý. Tak jo. Vykřičník mám, což je super. A nejlepší na tom je, až půjdeme za tím Scarecrowem, tak budeme v týmu, což je taky paráda. A krásně nám ubylo 15 minut a už se po... Už jsme v předposlední části této mise. Bullock, nazdar! Starý parde. Ale, koukám, že mám nový update na Arkham Knight, že jo? No ne. Green Arrow. Arrow Shadow, to je taky dobrý jméno. Asi to žádný vykřičník není. No spíš, myslím tím nějakou vedlejší misi, že jo? Jenom vyknu takhle kolem. Protože... A nebo na ty vedlejšáky kašlu, no. Ale tady je, aspoň zelený. Tak. XPčka navíc, super. Kdyby něco, tak... Tak se pak porozlídnu kolem. Upša. Force, jasně. Pane doktore, mě bolí břicho. Co mi na to předepíšete? Práskej někam. Už, kusuj. No, jsem si myslel. Ježiši. Proč jsem všichni cpou, když mám zrovna práci? Help officer, ok. Je, yeah. Ještě bych na tebe zapomněl, holka. Ještě někdo? Takže půjdu za ním, kdyby náhodou. No tak nic. To bude asi na střeše, ne? Ta další část. Jak úplně oplývá magií, že jo? Zabav je a já to tady zatím převezmu, tak. Ještě dva a bude to v cajku. Dobro, no zaší. To je jako vážně. Really? Zničil nic ze zadu, že jo? Bomba! Level 6. To nám to rychle utíká. Hned si vemu ten luk, stiny, si vemu toto, ne, si vemu toto, nebo je to. Tak a rychle ten luk, chci si ho vzít, šup, inventář, šup, a bude to. Já se zatím podívám dovnitř, jo, jestli to někomu nevadí, v klidu, jo? Jo, jsme tady, já si mezi tím tady vyměním vzhled, biker, záda, bez, ne, s tímhletím, a opasek, tady, paramilitary, ok, tak, save, there we go, jsme tu všichni nebo ne? Asi ne, co? Co pak si měla
Co pak si měl dneska za materiál, nebo ty si holka? Co pak si měl dneska za materiál? Že by ten travičku, nebo já nevím. A nebo asi hodně vitamínu C, že jo? Je mi to jasný. Mozart 3, zajímavé jméno. Stojí zatím takhle. Podívám kolem sebe, Víte co, já radši jdu, protože než vy se vylížete, tak... Problém? Pořešíme. This whole place is filled with fear gas. Get those leaking barrels out of there and clear the air. Takže musíme odníst tyhle ty. Tyhle ty bedínky, já nevím, co to je, a pak je neutralizovat, OK. Aby to nebyl ten toxin. Hotovo, jeden. Viva, super. Výborná týmová práce, co chcete. To je wow, to jsou věci. A to funguje jedině magie, že jo? Jo, jasně, cípe, odnes to a jdem dál. Aspoň, že už jsme tu všichni. Jinak by nám to trvalo mnohem díl. Tady jsem jako žádnou cestu neviděl, jo? Jenom tady tuhle, tak pojďte za mnou, ne? OK. Edward tady, vás neznám, hoší. Kde má hlad? Hej, leď. Tam chci být první. Jste tu všichni? Asi ne. Protože jeden cápek zůstal vzadu. Oh, Batwoman. OK. Para. Patience. Tak, teď tě sundáme. Jo, kámo, neměl si zdržovat. No spíš ona, no. Neměla držovat. Já se tady zatím nabiju manu. Jo. Když jsme v týmu, tak to funguje mnohem líp. Já si jen takhle tady půjdu vedle. Sakra, jsou vrány? Jo. Noční můry, ne? Wow, bacha s tím, jo? Nebo mě tady sundáš? Vykřičník. Já se tam ještě pro jistotu porozlídnu, až tady doděláme. Adverse reactions to specific stimuli can eventually be removed from the subject via carefully measured exposure. Jo, teď budou zase ty brány, ne? Jo.
Jsem to tady takhle rozlížím, jestli náhodou tu nejsou další vykřičníky. Killer Croc? OK. A dělej, pojď, no. Kde pak je? O, tady je! Halucinace, jo? Ale Nightwing, to chci smrát já. Jsi Huntress, OK. Ještě něco nám chceš předvíst. Pěkný pokus, ale na nás to moc nezabírá. Už jsme takhle rychle sundali. Jo, OK. Nechceme cutscenes. Výborně, všechno hotový. Tak čauši, já se to jenom prozlídnu. A pak se k vám vrátím, jo. Aha, tady není nic moc, tady taky ne. Hledám vykřičník, jeden zelený. Neviděl jste ho tady náhodou? Je takový zelený, no. Jo, tamhle! No hurá! Paráda! Dělej, bro. Super. Taky větičky, ty nás posílí, super. Už další. To je tak milé, že jste na mě počkali. Si ani nedosloužím takovou poctu. Inventář. Něco? Ne. Jdem, ne? Pojďte. Ne? Tak ne. Tak čau. Tak a mezi tím se konečně můžeme vrátit. Proč tam nemám žádný úkol? Asi to zase blbne, že jo? Jako nechápu, proč to nefunguje. Já tam radši jako, že jdu pryč z toho... z téhle grupy. Leaf. Tak, se podíváme, jestli to, ono to fakt nefunguje. Co se to ještě sakra děje, jako. No. Že bych se odhlásil a pak to zkusil znovu nahodit, jestli to náhodou nebude kvůli tím. Kvůli tomu. Tak to zkusím, no. Options. Switch character. OK. Tak, teď jsem zvědav. Jestli to pojede, tak connecting, waiting, jasně, jsem tady, super, dám je odznova. Teď si budu muset počkat, až na mě přijde řada, jako skvělý. Aha, free, quiet size, premium, member size. Já jsem ten free, no, ale holci budu muset počkat. No. Já se tady můžu, tak jo. Už jsem zpátky, naběhlo nám to zase, tak co? No hurá, bylo to tím. Takže to konečně můžeme ukončit tuto misi a tím pádem i dnešní Let's Play.
A akurát nám to zabralo zhruba půl hodinky, že jo? Taká půl hodinka, no. Už letím. Bete, no spíš Batwoman, no. No. Ten úkol nám dala Batwoman. A. Bum, stylově. Už se bojím. Tak. Jenom to tady u ní potvrdíme, ještě se podíváme, co je to za ten vykřičník a můžeme to pro něček zabalit. Ne, to nebyl Phantom Strange, ne, to nebyl. Phantom Strange má nám dávat tu halloweenskou misi. To byl asi ten officer, ne? Brainiac is attacking. He's Tohle targeting si us dáme tomorrow příště. and Děkuji. bombarding us with shots. Převelice. We need your help before it gets worse. Cože? This is Oracle. You took out a Jako... Brainiac ship, so taking out his forces What? on the ground should be a cakewalk. He's staging his front line nearby. Head over there and kick some can. You've done well. I'm No to proud bych of you prosil so far. jako... Welcome for Scarecrow, Meet... Batman. We'll be speaking Batwoman soon. at police Batman. station, no? Tak, co to sakra bylo? Ta letící věc, jo, tady. Thanks to your help, Scarecrow's back in Není Arkham. zač, v klidu. Now we've got a new fire to put out. Bane's back on the Venom Jo, and taking over Bane. Kate Carmine. Sound like it could be a new To job je for you. zajímavé. Bane pomáhá Falconovi, OK. Tak. Výborně. Tady máme, takže speak to sergeant. This is Oracle. Cape You took out a Carmine, Brainiac break ship, so the taking Bane out his forces District on the unknown. ground should be a cakewalk. No, He's příště staging si his dáme front line asi nearby. obě Head over tyhle there and mise, kick ještě se some can. podívám, co jsem to dostal. Za tu věc. Jo, tady. Collect 10 stylus. Aha, OK. Se... To jsou věci. Zajímavý vohos, ale já preferuju ten můj styl. Normální tričko s mým logem a no tak dále. Prostě no, short, tak. Safe. Děkuji. Tak, to bude zřejmě z dnešního Let's Play asi tak všechno. Doufám, že jste se dobře bavili. A příště se podíváme no na to Karmína a na Brainiaka, jak už nám ten strážník řekl, no. Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně DC Comics, sdílejte, shareujte, pokud jste ještě nedali odběr, subscribe, tak vám prostě nadejte, protože to je motivuje k tomu, aby byly další videa lepší, lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. A odkaz na tuhle stránku najdete v popisku tohle videa. Tak tohle už bude úplně všechno a u dalších videí. Ciao.